lehčí než litavec sám. Zpátky na předškolku, na cůru se smět. Líbu si nic nepředstavíš, nežli ten náš svět. A ten hopli hopla jen pro radost. Začnem zítra, ještě včera budeme mít dost. Točem nepřestávej, dokud si to jde. Jednou bude to za námi snad ty není. Všechno zpátky dokola, připojte se k nám. Nic nemůže být i lehčí než litavec sám. A myslíš, tebe neoschneš. Neoschnu. Přidat se k ostatním, to je pravidlo číslo 1. Ale jak můžu? To je lepší, za chvíli budeš suchá. Takhle ještě nikdo nikdy neoschl. Nesmysl. Já jsem to čista do sucha. Ano, ale... Tak dobrá, zkusíme to. Zvesela. Je, bílý králík. Pane králíku. Pane králíku. Pozdě, Neodcházejte, hned se vrátím. Nepošlapej ryby. No tak přestaňte kopat tu makrelu. Skvělé, výborně, pánové. Pane králíku. Pane králíku. Určitě musel běžet tudy. Myslíte, že se někam schoval?